Kolik znáš planet, kolem kterých obíhají měsíce? Nebo měsíc? No. Pár jich bude, hele. Konkrétní číslo ti neřeknu, proč to řešíme. No a kolik znáš měsíců, kolem kterých obíhá měsíc? Zdravím lidi, já jsem Marti Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou divný trička, například tohle tričko nebo tohle tričko. Obě tyhle ty trička jsou z Gearbestu, takže se můžete kouknout do popisku videa, kde samozřejmě je takový pěkný link a když kliknete, tak my budeme šťastný. No a dneska řešíme. Ty budeš šťastný. Ale já budu taky šťastný, protože ty budeš šťastný. Dostal si tričko. Prvá další trička, takže já jsem happy. Je lepší, jak mám dárem, jak mám tričko. Já jsem šťastný. Buď šťastný. Měsíce. Dneska řešíme měsíce. A věc, která mě upřímně asi nikdy nenapadla, a sice jestli by měsíc mohl mít měsíc. Ona tě nenapadne hlavně asi z toho důvodu, řekl bych, proč si myslíš, že by měsíc neměl mít měsíc většinou? No spíš z takového z důvodu semantiky. Co tím chci říct je, že prostě by si měl nějak to definovat jinak, že by si předpokládal, že měsíc by měl obíhat planetu. Jo. Okay, to pak samozřejmě slovíčka těm se určitě dostaneme, ale spíš jako když víš, jak funguje měsíc, že tak jako to mi nepřijde jako že to tak samozřejmě jako může obíhat další věc, tady jde o to, aby to bylo jako že to musí být dostatečně masivní na to, aby jsme to považovali za objekt hoden toho názvu. Okay. A druhá věc je samozřejmě ta, že ten měsíc samotný musí být dostatečně masivní na to, aby jak bych to řekl, aby ta planeta si nepřivlastnila ten objekt sama, že jo. Jako. Přesně tak, přesně tak. Je to zajímavý, protože tady s tou, je to založený na nově vyšlý studii, ale tam jde spíš o to, že oni nenašli jsme zatím žádný měsíc, což ta slovíčka ření je to asi nejzábavnější část. Prostě to takhle družici měsíce. Družice. Jako takhle, měsíc sám je prostě přirozená družice, že jo. To znamená, že když použiješ slovo měsíc pro jedno a družici pro druhý, tak to je v pohodě, ne? Tady v tom byly i relativně seriózní stránky, mnohem víc jako kreativní v tom, i autoři, že zatím se nejvíc uchytilo slovo moon. Velice, velice jako takový briskný, jo, originální termín, prostě když máte měsíc, tak to nazvete měsíc. Jo? Oni, autoři, to nazvali oficiálně submoon, jo, což jako dává docela smysl, je to měsíc pod jako měsícem, a teď se moonet a jo, ty ale krát, názvy, jo. Víš, jaký je největší problém, když zadáš do Google moon, tak ti to vyhodí trochu něco jiného. Jo, jako jo, no. Víš co, ti to aspoň vyhodí. Drogu nějakou? Ne. Počkej. Vyhodí ti to psa huskyho. Fakt? No. Moon. Proč mě napadla droga? Obrázky, schválně, nevím, jako moon, jako... Jo, aha. No, tak to není husky, tyjo, jako nebo je? Nějaký vlčák, vlk to je, ne? Jo. Je to... No. Když možná to je husky, a to, no. Co to sakra je? Tohle to je z... Facebooková taková ta věc, že tvoje datum narození a tvůj měsíc, jakože narození, tak ti jako dá to tvoje vlčí jméno. No. A někdo tam bylo moon a vyšlo mu teda moon. A teďka z toho vzniklo jako já super, takže moje jméno je moon, jo. A lidi začali v komentářích prostě dělat jako moon, že je největší vlčí retard. Takže prostě začal se a sakra, přichází zase moon, jo. Takže okay, mé znalosti internetových subkulturů jsou evidentně značně omezené. Jo, takže moon je teďka jsou fotky psa nebo vlka, který prostě dělá nějaký totální blbosti, no. OK, no tak... A proto bych se tady asi vyhnul nazývat něco moon, protože moon už je co znamená. Já pak budu muset najít, jestli někdo už... Ale jo, máme tady měsíc vedle měsíce, jako je tady i obrázek, ale jakože tam nemá obrázek... Ale převažujou ty moon. Co, tady už máme něco? David moon? Ne. Nevidím tam, víš, že by to zkombinoval někdo, že by někdo zkombinoval ten mým. No. Jasně, no. No, tak to zatím nevyšlo. Nicméně je to teda otázka času, rozhodně to není ideální. Dobře. Můžeš použít tady tohleto jako náhleďák. Rozhodně. A rozhodně vyzýváme naše diváky, aby, jak byste nazvali češtinářský ideálně, protože angličtina to je plný internet, abyste česky nazvali měsíc, který by obíhal měsíc. To by bylo docela zajímavý, nějak jako originálně, aby se to odlišilo, aby jsme tam... Lunul. Tak je dobrý, no. OK. No, takže. Samozřejmě ta otázka je, oni to začali zkoumat na základě toho, jestli bychom mohli pozorovat a hledat takovýhle struktury, to znamená měsíce. Já nevím, jak to nazývat, pojďme pro to nějakou rychlou zkratku, tyjo. Podměsíce?
pod měsíc. Dobře. A máš, navíc to máš ten submoon. Jo, pravda, takže pod měsíce. Jak bychom mohli najít takový pod měsíc? Samozřejmě jsou tady nějaký kritéria, jak si říkal, docela základní myšlenka je, aby ten měsíc byl dostatečně velký a hmotný. Oni udávají jako základ nějakých aspoň 1000 kilometrů v průměru. A zároveň musí být dostatečně daleko od té planety, aby ta její gravitační síla mu ho neukradla, že jo, z tý, aby jeho gravitace byla dostatečná na to, aby ho udržela. Myslím, že zase máš tu maximální velikost toho pod měsíce, která je, se počítá na nějakých 10 kilometrů průměr. To se nám představuje takový to Yodok, že jo? Jo. A je pravda, že, like, že máš orbity rád, takže... Takže jsem ti dal orbitu na orbitu. No na orbitu, protože když to vezmeš, tak furt ta planeta bude pravděpodobně obíhat kolem nějaký... Takže jdeme, máš... ne, tak jdeme orbit... do toho trochu do extrému, ne? Okay. Jako, galaxie sami se hejbou, že jo? Kolem nějakýho středu? Řekněme, jako nebo kolem nějakého gravitačního centra mezi galaxiemi. Kolem nějaký obrovský černý kupě třeba řekněme. No, jasně, dobře. Takže se pohybují tak, takže máš jeden, dobře, v rámci Yodok. Galaxie se točíš prostě kolem středu zase nějakýho. Tak. Dobře, pak tam máš nějaký teda sluníčko, jo? Přesně tak. Kolem kterého teda obíhá nějaká ta planeta. Pak tam máš teda tu planetu, která bude mít nějaký ten měsíc. Ano. A ten měsíc bude mít to, takže jako... Ano. A pak přijde člověk a řekne, už máme satelity kolem toho měsíce, co bychom nechali obíhat satelit. Nebo přistát na měsíce. Hlavně se zkus nepozvracet, to je ten základ. Jakože, to mě připomnělo přesně tohle, to bylo cold opening v Malcolm in the Middle. Aha. Tak tam bylo právě to, že kdy tam vysvětloval tady tohle točení kolem, jakože. A ta reakce jednoho z jeho bráchů tak byla prostě najednou jakože... Že to a druhej. Jo, něco jako driftování, jo, u Cimrmaru, jako. Nemáš ten pocit, že takhle moc driftuješ, no. No, jasně. To takže jsou tady závodit. Přesně tak. Takže jsou tady jakoby předpoklady toho, že určitý planety by mohly jako i v našem systému mít měsíce, co mají jako měsíce, i když zatím jsme nic takového nepozorovali. Mohl by na to mít u nás maximálně tak Jupiter, Saturn. Respektive takhle, u Saturnu by to mohlo být Titan a Iapetus, u Jupiteru by to mohlo být Kalisto a u Země, to neuhodneš, by to mohlo být měsíc. To je právě ta nečekaná věc, jo. Takže ale samozřejmě teda... Jaký z těch dvou, který máme? No, tady v tom případě samozřejmě jsme nenašli žádný subměsíc, teda v tomhle podměsíc, já se budu držet svý terminologie, jo. A tak on se samozřejmě... Ne, to by se fakt mohlo chytit, jako, já si myslím... Zahajme podměsíc, podměsíc, jo. Já si myslím, že jako to, že jako pokud se to chytí česká astronomická společnost, tak... A jako... teď zjistím, že už 2 týdny zpátky používají na kosmonautiku a tady na těch webech jako podměsíc a říkají... Chci zlamat, jo, nějaký kořenář. Ale to máš to, jak někdo udělal teďka vědátur, že jo. Jo, chápeš, takže taky jako my už to používáme jakou dobu ten... Ale pod měsíc, zatím mi to nic nevyhazuje, uvidíme. Pod měsíc, písmák.cz, nevím co to... Slunce se schovalo pod měsíc, aha ne. Literární server. Matka hladina porodila pod měsíc. To je nějaká, nějaká poezie, to se nepočítá. Amatérská literární tvorba. Tady to je odborný termín. Tak, když jsme se zbavili těch termínů teda, dobře. Co by to jako znamenalo, jak by takovýhle podměsíc mohl fungovat, je to docela asi jednoduchý, těžko si představit, že, a nevím, když máš třeba, zase jsem vybavil Avatar, kde vlastně ten se odhrává na měsíci, že jo, kolem plnýho obra, takže jako tam, kdyby si kolem mě, že bychom očekávali něco, že i na podměsících by mohl být život, z té definice se zdá, že podměsíc by byl pravděpodobně jenom kus shooteru o průměru 10 km, kde by pravděpodobně něco jako atmosféra nebo něco jako náznak života vysoce pravděpodobně nefungoval. Takže spíš jde o ten zajímavý matematický element toho, že by mohla taková věc fungovat a jak bychom ji hledali, že jo? Protože u planety to máš jako relativně easy, kdyby si ji hledal i jinde než v naší sluneční soustavě, no easy, no to není jednoduchý, ale víme jak na to, už jsme jich našli pár tisíc, že prostě máš ty dvě možnosti, jedna jak už jsme říkali, že máš to sluníčko, kolem přes ní jde takhle ta planeta, takže to na chvilku zatmaví a my vidíme, ha, tamhle se to zatmavilo, dělá se to pravidelně, je tam asi planeta. U měsíce to je trochu těžší, přece jenom bude menší, to znamená, že tam by si musel asi už pozorovat tu planetu, čímž bys ty bys ji vlastně nepozoroval, ty bys si musel pozorovat nějaký drobný odchylky od něj, nějaký orbity a to by ten měsíc musel být fakt tak jako velký, že bys jako
tím hejbal, protože druhá možnost, jak můžeme pozorovat ty planety okolo hvězd, je, že vidíme drobnou odchylku, že jo, v té gravitaci, kdy právě jsou na té, ne, jak je to, těžiště, mají to těžiště, že jo, kolem kterého se otáčí společně s planetou. U toho měsíce je to ještě těžší a natož pozorovat měsíc, natož ještě pod měsíc u planety, tak u exoplanet to je zatím dost hardcore. No. To jako, to je spíš teoretický, takže to se nezdá reálný, no. Takže hledá, že bychom hledali u nás, no, že bychom hledali kolem. Ale zase měli jsme sondy, které jsme tam posílali, takže jako těžko říct, no. No ale tak jako to je ten problém, že obecně ohledně tohohle, jo, že prostě my furt máme, a já tohle to dělám pořád, protože já jsem si najednou představoval já jsem si najednou říkal, jak to vlastně bylo v tom Avataru, ohledně no. těch, jako jak vypadala ta planeta, ten plynej obr na té obloze, jo. Já jsem najednou začal přemýšlet a nebyl jsem si schopný nic vybavit, jo. A prostě najednou z ničeho nic jsem si vybavil takovou ohromnou kouli, jako tam na té obloze. A pak jsem si řekl, počkej, to by byly ohromný gravitační problémy, kdyby bylo takhle. A jsem si říkal, to by se stabilně pořádně neudrželo, jako na tom. Máme to tady říkal, takhle vidět. Jediný způsob, no tak tohle to je podle mě jako absurdní. Ano. Jo, jakože ohledně. Takhle by to nemohlo být, to by prostě rozdrtila gravitace. Hmm. Pravděpodobně by to furt vypadalo asi zhruba velikosti něco jako měsíc. Hmm. Aby ta gravitační síla byla adekvátní. Já tady obrázek, jo. Čistě spekuluju, že nevím o tom jako dostatek, jo. Ale jenom tak jako si říkám, že něco takhle blízkého by bylo prostě moc silný jako v tu chvíli. Takže zhruba jak máš tady další ty dva měsíce nějaký, tak kdyby ta planeta byla zhruba v té vzdálenosti, jako je to měsíc, myslíš? Nebo jako vizuálně řečeno? Možná, já říkám, já fakt nevím, jak to je u tohohle toho je. Možná by to mohlo být blíž a tak, ale tohle to mi přijde jako absurdní. Tady už to je menší, ale to. To je velký. Ale to, co tím hlavně chci říct, je, že my máme právě tuhle tu představu, že ty věci jsou relativně blízko u sebe. Jo? Třeba jenom když vezmeš tu velikost toho měsíce, jo? Když vezmeš skutečnou velikost, když vyfocený měsíc, jako noční obloha, já nevím, nad Prahou nebo něco takového, tak zjistíš, že ten měsíc je prostě prťavoučky, jo? Protože je daleko. Jo? A to samý máš ten problém s tím, že když ty tam vyšleš nějakou tu sondu, jo? No tak OK, tak uvidíš Saturn, uvidíš Jupiter, uvidíš krásný nějaký ty jejich měsíce nebo tak, jo? Ale je důležitý si uvědomit, jak strašně daleko od sebe jsou. Jo? Jakože opravdu, pokud máš takhle zemi, jo, tady máš zem, tady máš 6 tisíc kilometrů, pokud se nemýlím, jo, a teď si představ, že 50krát, no jasně, teď si vím, že 50krát tak daleko je měsíc od té země, jo, jakože tahle ta vzdálenost 50krát, jo. Čiže to znamená, že já vezmu tady zem, no. Poloměr, jo, dobrý. Jo, ok. Poloměr. Čekám. Myslím. Ne, jo, jasně, 50krát tak daleko, tak určitě, takže 25krát. Jo, 25krát tak daleko, takže prostě to nejsem schopný tady města do té obrazovky. Jo? Tady je 6371. Poloměr. Já se pamatuju 6378 teda. Poloměr země, co to je za dezinformace? Co já vím, to je na Wikipedii nebo co to je? Ne, tak ono, ne, ten největší problém budeš mít, že není všude stejný. Průměrnej, ano. Jo. Každopádně si představ jenom, jak daleko to teda bude, jo. A teď si představ, že ty tam budeš mít obrovský nějaký gravitační těleso, kolem kterého jsou nějaký měsíce, které jsou nějak daleko, a kolem toho má lítat nějaký šuter, který musí být mnohonásobně menší pro to, aby jako obíhal kolem, jako a teďka mi to pozoruj, jo, jako když prolítáš se sondou kolem, jo. Jo. Je pravda, že hlavně ty sondy se zaměřily primárně na ty planety, ano, mohly by tam pozorovat teoreticky, když se na ně zaměřili jako z dálky, že jo, nebyly super blízko. Ale nepozorovali, co vím, tak jako to je právě ono, že i bys musel vědět, že tam existuje ta orbita, že? Aby to nebyl prostě jenom nějaký asteroid, něco, co letí kolem, bylo zrovna zachycený, nebo že to tam je delší dobu, takže to bys musel vyloženě na to musíš udělat misi, musíš udělat speciální misi, protože jako v tuhle chvíli to neuděláš. A kdo ti dá, jako reálně v tuhle chvíli, kdo ti dá prachy na to, aby si udělal misi na to najít pod měsíc, jo? Který má jako efekt jaký, no. No jasně. Jako potvrdíš nějakou myšlenku jedný práce. Takže reálně, jako já si myslím, že tyhle věci buď najdeme způsobem, že prostě bude lepší teleskop budeme mít hezčí teleskopy, kterýma to budeme schopni jako pozorovat ze Země, jo, nějakým způsobem za odraz světla a tak. A nebo druhá věc, ve chvíli, kdy budeme dělat pravidelně mise na různý ty měsíce a začneme pozorovat jejich okolí. Jo. A napadlo mě cool logo pro takovou misi. Já bych to udělal jako český vesmírný program, by měl mít tady ten cíl. Nazval bych to pod měsíc jedna, samozřejmě, aby to bylo co nejoriginálnější. A víš, jak má Dreamworks takový to logo, jak ten kluk vypaří, jo. Aby tam byly prostě zvědátoři, samozřejmě, protože ty přišli s tím názvem, jo. Takhle sedíš na tom měsíci a to, co loví, je ten další měsíc.
měsíc. Jo, yes. Prostě to je jasný. Reálně. To už stačí na funding, to už stačí na to, aby jsme čerpali rozpočet ze státní kasy a udělali. Já taky myslím. Udělali někde tady. Děláme Kickstarter. Přesně tak. Startovač. Po měsíc, přesně. Takže tak. To jako je pravda. Že proč to řešíme? Řešíme to, protože je to minimálně zajímavá myšlenka, vlastně, aby měsíc měl měsíc a pod měsíc je budoucnost. To je trochu blbý, no, jakože ta realita, mně to přijde zajímavý. Mně to přijde zajímavý z toho, že to je věc, kterou jsem nikdy neviděl jako řešenou nějak, jo, z astronomického jako hlediska. Jako určitě to někdo řešil, já jsem to neviděl. Nicméně trochu mě mrzí, že i kdyby taková věc byla, tak to vlastně vůbec nic neznamená. To je taková škoda docela, víš, taková, že jakoby vlastně reálně by ten podměsíc musel být složený z něčeho special třeba, jo, ok, to už by bylo aspoň námět na sci-fi nějaký, jo? Že zrovna ten podměsíc se sformoval z nějakého materiálu, který na tom měsíci, který tam žijou, strašně moc potřebujou, nebo ne, oni ho potřebují na té planetě a zjistí, že to je na tom podměsíci, takže musí nejdřív udělat základnu na měsíc a pak musí na měsíci vymyslet, jak udělat základnu na podměsíci, aby ho mohli těžit. Takže proto to řešíme, protože sci-fi povídka, tak je dobrý. No. Dobře, děkujeme ti za tvůj příspěvek. No. Takže a děkujeme samozřejmě vám za vaši pozornost a jestli chcete, tak pro nás můžete hlasovat v Křišťálové lupě a Vydátora taky a CZCčko jaký a za chvilku už o tom přestaneme mluvit, protože to vyhrajeme. Takže! Hlavně za to měsíc. Díky, zatím se mějte a čau. Nazdar.